Dobře, výborně. Byl to out. Pavlováci bojují. Ojme, nechce to, zkrátně skandují snad, ale to byla chyba. Ano, krásně. To je kamera, výborně Michal. Za 3 minuty utkání skončí. Vidíte, že oba fotbalovy jdou do toho natvrdo. Kluci, chtěl bych vás vidět zítra, jak budete vypadat. Elbu nasadit, nesmí se hrát do zemi. Ano, to je kamarádský. Spartan to podal tu. Ano, podal! Za 2 minuty se končí. Ještě máme 2 minuty. Tak to bylo úkol, ty vole. Honzo to sedí pokazat. Ještě minutu 50. Dobře, Že by to bylo bez branek.